a pak to byla jenom transakce, která se úplně asi nepovedla, vzhledem k tomu, že ta společnost měla asi jisté potíže a bylo potřeba to vyřešit nějakým způsobem. Když tak budu odpovídat odzadu, když tak mi připomínejte ty zbylé otázky, které bych možná opomněl. Takže ta první záležitost se týká, zapomínám. Já bych řekl, že v tomto ohledu mám čisté svědomí, že v tomto ohledu ten můj postup z toho minulého hlediska snad byl racionální a uznatelný, nicméně samozřejmě z dnešního pohledu se může jevit jako problematický. Já bych chtěl říct jednu věc. Nikdo na této transakci nezbohatnul. Dámy a pánové, děkuji vám za účast na dnešním tiskovém briefingu a dovolím si takové slovo nakonec. Ten briefing se v podstatě nemusel konat, kdyby nebylo problému na konci jednoho manželství. Snažil se nepovedeně celou věc vysvětlit odstupující ministr průmyslu a obchodu Martin Kocourek.